Když Tomáš přijede ze školy domů na víkend, dostanu všechno jeho oblečení za celý týden na jedno. Dokážeš si podle toho představit, co celý týden dělá? Na každém oblečení jiná skvrna. Ještě že vím, jak si s tím poradit. Ariel obsahuje komplex složek, které dokáží odstranit nejrůznější druhy odolných skvrn z nejrůznějších materiálů, takže oblečení září čistotou. I ostatní si všimli, jak mu to sluší. Chcete-li čistoskvoucí prádlo, chtějte Ariel. Nová pračka Whirlpool šestý smysl spolu s Arielem dokonale vyperou nejrůznější druhy skvrn a materiálů. Whirlpool a Ariel pro čistoskvoucí prádlo.